Copa America i Euro 2024 se blíží do finále a my se dneska podíváme na to, jak probíhaly semifinálové zápasy. Jako první mrkneme na Španělsko versus Francie a dámy a pánové, jako vždycky na tomhle kanále po vás u tohle videa chci pouze dvě věci. Dokoukejte ho až do konce a zazdílejte ho jednomu vašemu kamarádovi, který taky sleduje fotbal a hlavně Euro, který, jak jsem říkal, už se blíží ke konci. Přátelé, máme dva finalisty, jedním bude samozřejmě Španělsko, který právě dokázalo porazit Francouze, a tím druhým bude Anglie, která porazila pro změnu Nizozemce. Každopádně nejprve tedy k semifinále mezi Španělskem a Francií, kde já osobně jsem fandil samozřejmě Španělům, a to primárně proto, že za prvý tam mám víc oblíbených hráčů, ale za druhý hlavně Španělsko na letošním Euru hraje naprosto nádherný fotbal a to musí uznat úplně každý fanoušek fotbalu, který se prostě aspoň trošičku dívá na to Euro. Španělé hrajou nejhezčí fotbal ze všech a není to ani jako close, kámo, tam není nikdo, kdo by byl aspoň trošičku blízko ke Španělům, který předvádějí naprosto dominantní výkony. No a opět i podobně tomu bylo proti Francouzům. Nebylo to jako, že by je vyloženě přejeli, ale prostě jednoduše byl lepší. Podle statistik úplně ne, ale pravdou je, že v závěru právě Španělsko už jako dost bránilo a vlastně se snažili udržet ten výsledek. Snažili se samozřejmě primárně zůstat na balonu, což se projevilo i na celkovém držení míče. No a to se jim i nakonec povedlo. Každopádně naprosto famózní gól dal Lamine Yamal. Nádherná branka, dámy a pánové, kdy to Lamine Yamal trefil spoza vápna. No a před zápasem se Adrien Rabiot, záložník, který momentálně je oficiálně bez angažmá, škoda, tady je napsaný Juventus, já myslím, že tam nemá prodlouženou smlouvu. Každopádně právě Rabiot se před zápasem vyjadřoval, že Lamine Yamal toho bude muset ukázat víc než doposud, jestli si chce zahrát finále, a že prostě ho donutějí hrát jinak, že vole, si ho prostě podají jinými slovy. No to se úplně nestalo. Lamine Yamal hrál opět excelentně, měl nejvyšší match rating ze všech společně s Danem Olmem, takže tyhle ty dva fotbalisti měli nejvyšší match rating na hřišti. No a právě Lamine Yamal hlavně dal ten gól přes Adriana Rabiota. Právě Rabiot byl tím hráčem, který ho v tu chvíli bránil. Lamine Yamal si posunul ten balon vedle Rabiota a zasadil to o tyčku do brány. Jedním z nejhezčích gólů tohoto turnaje. A jako přátelé, 16letý Lamine Yamal, v sobotu je mu 17 let, takže finále odehraje už jako 17letý. Ale to nic nemění na tom, že tahle jeho kampaň na Euro byla naprosto famózní a jako mě pod minulý video spousta lidí psala, že glazuju Yamala, že prostě to přeháním, že z ní dělám Messi v primu. Hoši, takhle dobrý Messi v 16 letech nebyl. No a přátelé, blížící se finále Eura a Copy Ameriky samozřejmě znamená taky poslední možnost si vsadit. A já si na finále Eura rozhodně vsadím Španělsko versus Anglie. Kurz na Španěli 2,55, ale upřímně mě docela láká i remíza, protože si myslím, že by to mohlo skončit v prodloužení. Takže možná si vsadím na Španělsko v prodloužení nebo Španělsko na penalty. Kurz 10,5 a 8,5, to jsou velmi solidní kurzy. No a pokud si chceš vsadit i ty a navíc úplně zadarmo, můžeš právě teď na Betánu. Stačí, když se zaregistruješ s kódem SAKO a dostaneš 1000 korun hned zadarmo za dokončení účtu. A hoši, jako 1000 korun je docela dost, protože když to vsadíte třeba na Španělsko v prodloužení a fakt se to stane, fakt vám to vyjde, tak hoši, vyděláte 10 000 korun, což je jako raketa, ty vole, to za to už si fakt můžete koupit solidní věci, takže mrkněte na to, odkaz máte v popisku, Betano, zaregistrujte se s kódem SAKO, dokončete proces ověření účtu, což je zdarma, zabere vám to 2 minuty a máte hotovo, liter na účtě a můžete vsadit. Messi v takovejhle v 16 letech nebyl a já neříkám, že samozřejmě Lamine Yamal dosáhne toho, co dosáhl Messi, nebo že je Messi v primu, nebo že hraje jak Messi v primu, to ne, ale jako uvědomte si, jak crazy je, že Lamine má v týhletý na svém prvním Euru, na svém prvním velkým národním turnaji 1+3. 1+3, kámo, na prvním Euru v 16 letech, jakožto křídlo, ani to není hroťák, kámo. To jsou šílený čísla, to jsou šílený čísla a jestli to někomu nedochází, tak prostě jenom nerozumí fotbalu, to jako je crazy. A to se ani nebavíme o tom, že Lamine je prostě joy to watch, je to prostě radost sledovat, fakt se chceš dívat. A když Lamine bude hrát v televizi se Španělskem, tak si prostě zapneš televizi jenom kvůli němu. A takovýchhle hráčů je na světě fakt málo, opravdu hodně, hodně, hodně málo a já to neskutečně cením, protože s fotbalu vymizeli, řekl bych, takový ty křídelníci, který kouzleli s balonem, který vzali ten balon a viděl se na nich, že jsou schopni něco předvíst. To se prostě už tolik neděje. Hodně se ten fotbal zrobotizoval, mi přijde, a víc ty hráči jsou takový, že jako běžej buď přímo rovně, nebo vždycky zaseknou, nebo vždycky na centru, vždycky vystřelej. A vlastně tak nějak víš, co od nich máš čekat. Má nějakou silnou nohu, nějakou slabou nohu a prostě hrajou víceméně prostě očekávatelně, ale na minimál do té kategorie vůbec nespadá. Je to hráč, který prostě může udělat cokoliv, může driblovat, může udělat kličku jednomu hráči, může udělat kličku dvěma hráčům.
může zaseknout, vrátit balon zpátky, může odcentrovat, může vystřelit spoza vápna, může vystřelit ve vápně. Prosto šílený, kámo. Já se omlouvám, ale jestli tady někdo nevidí jeho genialitu, tak prostě se na to ani nedívejte, na ten fotbal, protože to není sport pro vás, běžte sledovat kuželky, jako to nejde ani říct jinak. Fakt Lamine má prostě crazy. Jako jestli někdo tomu chce říkat glazování, klidně se tomu tak říkejte, ale já jenom komentuju to, co vidím, a pravda je, že Lamine Yamal je nejlepší hráč na turnaji, tak to prostě je, a je mu 16 let. Nikdo nebyl ani close, podívejte se na Mbappého, který má být největší hvězdou na světě. Týpek dal jeden gol z penalty a zaznamenal jednu asistenci. Extrémní gratulace, kámo, proti Španělům nepředvedl vůbec nic, respektive má to Ačko tam, pozor, ne, tak to beru zpátky, má to Ačko, to bylo hezký, ale od té chvíle vlastně nic moc neudělal. Hrál bez masky teda, což bylo docela zajímavý. Střelecky, bohužel pro Mbappého velmi špatný euro. No a uvidíme, co to s ním udělá. Sám řekl, že jeho euro bylo prostě selhání, s čímž se asi nedá úplně nesouhlasit, prostě tak to jako bylo. Mbappé nehrál dobře. Samozřejmě tam ta zlomenina nosu hraje velkou roli, takže to se dá brát jako nějaký faktor, který mohl to způsobovat, ale na druhou stranu se na ně asi nedá svádět všechno, a jestliže Mbappé má momentálně být nejlepším hráčem světa, tak by to měl dokazovat i se zlomeninou nosu nebo bez ní, jo. To prostě tak je. Mbappé to byl opravdu daleko, jako stěží si na druhým svým euru v kariéře, připsal vůbec ten první gól, a to ještě z penalty, takže to se určitě nedá považovat za úspěch. Na minulém euru neproměnil rozhodující penaltu, nebo respektive nevím, jestli byla rozhodující, ale jedna z těch hodně důležitých v rozstřelu. Letos zase měl problémy dávat góly, ostatně stejně jako na tom minulém euru, takže Mbappé prostě a euro zatím to není úplně ono. Uvidíme, co příště. Kolomuany jinak branka, Rabiot má docela solidní match rating. Ale já bych vyzdvihnul Kundého. A jako vím, že tady to bude znít hrozně, jako že jsem fanoušek Barcelony a glazuju tady hráče Barcelony, to vůbec ne. Jo, vyzdvihnu i další hráče, který s Barcelonou nemají společného, respektive za ní nehrajou, ale Kundé je za mě je to francouzský nejlepší hráč turné společně s Kantem. Řekl bych Kanté a Kunde, ačkoliv Kanté možná trošičku už potom upadnul, je pravda, že pak už ty zápasy nebyly tak dobrý, v tom prvním zápase hrál velmi dobře, pak už to nebyla zas taková hitparáda, ale pořád si myslím, že si odehrál hodně svoje, že to jako v něm bylo. I Rabiot hrál velmi dobrý turnaj, to se za druhou stranu musí nechat, nejen tady ten zápas, kde bych řekl, že až zas tak nezářil, ale hlavně v těch předchozích, v tom druhém a třetím skupeném zápase si myslím, že Rabiot hrál velmi dobře, ale Kunde za mě prostě neměl špatný zápas, možná tady někdo namítne tím, že si vlastně prakticky dal vlastní gól tady v tomhle tom utkání, ale ona by to byla branka stejně tak jako tak, právě proto ten gól nakonec připsali Olmovi, protože ta střela letěla na bránu, takže kdyby do toho Kunde nešáhnul, tak je to stejně gól, snažil se to zablokovat, nevyšlo to, ale na Kunde i dopředu byl fantastický. Myslím si, pokud se nepletu, že na letošním euru nikdo nevytvořil více šancí než Kunde. Ze všech hráčů na celém euru, ze všech útočníků, záložníků, ofenzivních záložníků, desítek, osmiček, jedenáctek, ty vole, říkejte tomu, jak chcete, kámo, jakákoliv pozice, jakýkoliv fotbalista, žádný Lamine Yamal, žádný Nico Williams, žádný Toni Kroos, žádný Florian Wirtz, nikdo nevytvořil víc šancí než Kunde. Aspoň myslím, nemám to úplně 100% potvrzený a nevím, jestli to ještě platí, ale v jednu chvíli to podle mě platilo, takže velká samozřejmě pochvala pro Kundeho, protože tohle není jednoduchý dosáhnout takovýchhle čísel na takovýmhle turnaji a ještě z pravýho beka, když jsi vlastně originálně stoper, to je jako docela crazy, že se Kunde fakt dostal jako na takovouhle pozici. Jinak Francie za mě nic vlastně nepředvedla v tomhle zápase, nemůžu si pomoct a vlastně to není jenom o tady tom zápase, je to vlastně o celém tom turnaji, kde Francie prostě byla hluboko za očekáváním a jsem zvědavý, co to bude znamenat pro Didiera Deschampse, který samozřejmě může pokračovat dál v té roli, stejně jako Southgate, ale já si nemyslím, že to, že oni se s těma nároďákama někam dostali, co se týče nějakých umístění na posledních mistrovství světa lomeno eurech, je úplně pozitivní. Já si myslím, že tohle jsou týmy, které by měly pokaždý dojít do finále, jenom kvůli té kvalitě, kterou mají v týmu. Prostě ty hráči jsou tak extrémně kvalitní, který máš ve francouzském nároďáku nebo i v tom anglickém, že dojít do finále je povinnost a ne úspěch. To je prostě můj názor, možná je to hot take, možná s tím nesouhlasíte, možná si ťukáte na čelo, za mě to tak prostě je a myslím si, že kdyby tam vlastně byl jakýkoliv průměrný trenér, takže Anglie i Francie hrajou vlastně stejně jako hráli teď, nebo možná i líp. Myslím si prostě, že ty vole, kdyby se tam posadili Brana Priského na lavičku francouzského národňáku, že by to vypadalo reálně líp. Fakt si to myslím, kámo, protože jako ten fotbal neměl nic,
Ani Francouzů, ani Angličanů, k tomu se ještě dostaneme, ale ten fotbal nemá nic, je to nuda prostě, fakt se na to nedá dívat a jestli někdo si přál, aby se Francie nebo Anglie dostala do finále, tak prostě nechápu, fakt tomu nerozumím, protože čistě z pohledu fanouška fotbalu já chci, aby ty zápasy byly zábavný a to nám ani Anglie, ani Francie nenabídla ani jednou za celý turnaj. Pořád se za tím stojím. Ani jeden z těch zápasů, ani Anglie, ani Francie nebyl zábavný. Sorry. Viděl jsem jich fakt hodně od obou dvou těch týmů a jsem rád, že jsem některý další neviděl, protože byla to strašná ruda. Francie s Rakouskem hrůzostrašný, Francie s Nizozemskem naprostá bída. Pak tam byla Anglie, že jo, samozřejmě se Slovinskem, to bylo Dánsko taky absolutně nic. I s tím Srbskem, ty kde vyhráli, vůbec nic. Se Slovákama, tam to bylo zábavný, ale jenom protože dobře hráli Slováci, takže vole, Anglie opět úplný hovno, pak dali dva góly z hoven a vyhráli, ani nevědí jak, se Švýcarskem, tak to se asi ani nemusíme bavit, ty vole. Prostě tohle není fotbal, na který se chceš dívat a jakoby bavíme se tady třeba o tom, že v Česku má větší hype mistrovství světa v hokeji než euro ve fotbale a jako může se někdo divit, kámo, může se někdo divit, však na ten hokej prostě se chtěl podívat, protože to byla jako zábava, padaly góly, ty vole, děli se věci, hrál se jako dobrý hokej, ofenzivní hokej, padaly fakt branky ve většině zápasů, teda samozřejmě některých ne, třeba v tom finále nebo z USA, ale jako to euro za mě letos, už jsem to říkal minule a pořád se za tím stojím, stále bych řekl, že tohle je asi nejhorší velký šampionát, na který já jsem se v životě díval. Pamatuju si je od roku 2010, to bylo za mě velmi dobrý mistrovství světa, pak samozřejmě euro 2012, toho si tolik nepamatuju, mistrovství světa 2014, exkluzivní turnaj s velkýma zvratama 7-1, že jo, mezi Německem a Brazílií v semifinále, pak euro 2016, máme tam samozřejmě World Cup 2018, ten byl taky fantastický, i ten příběh domácího Ruska, který samozřejmě dneska je vnímaný už úplně jinak, než bylo tehdy, ale tehdy to bylo velmi, velmi zajímavý. Pak Euro 2021, na kterém taky jsme viděli spoustu kvalitního fotbalu, za mě pořád to bylo lepší, nebylo to žádná hitparáda, ale bylo to o dost lepší než letos. No a i mistrovství 2022, tam za mě to bylo velmi dobrý, tam si myslím, že ten fotbal jako měl úroveň. No ale letos bych řekl, že kromě Španělů a o něco méně Němců a trošičku Nizozemců, abych to řekl takhle přesně, nikdo nepředvedl vůbec nic. Za mě ty ostatní týmy byly nulový, pak se samozřejmě můžeme bavit o takových těch Rakouskách, Tureckách a tak dále. Jasně, tam něco jako občas bylo, ale já mluvím primárně o těch favoritech. Itálie, naprostá tragédie. Chorvati, úplně v hajzlu. Francie, sotva dali vůbec gól, debilové. Anglie, brutální nuda a jsou ve finále. Jo, prostě to není ono, kámo. Kvůli tomu se nezapneš fotbal. Kvůli takovým zápasům ne a nedá se nic dělat. Každopádně, Nico Williams mimochodem v tomhle zápase nic moc. Víceméně se tam k ničemu moc jako nepropracoval, neměl tam úplně nějaký super šance, měl tam nějakou střelu vůbec ani ne, nakonec bez střely, takže Nico Williams docela jako je nevýrazný výkon od něho, má tam jednu vytvořenou šanci. Kdo si připsal asistenci, to je Alvaro Morata, ne, že by to teda byla nějaká asistence století. Každopádně asistence se počítá, jinak za mě neodehrál nějaký super zápas, ale ani žádná tragédie. No a Morata má za sebou fantastický euro. Uvidíme, co předvede ve finále, ale hrozně bych to třeba jemu přál, aby ho rozhodl. Jo, protože Morata si to zaslouží. Během své kariéry si prošel obrovským hejtem a vlastně si tím stále prochází a přitom tohle euro je famózní a nikdo si ho moc nevšímá, takže za mě trošičku škoda, Moratovi tohle nepřeju. Naopak bych mu přál, aby právě rozhodl třeba finále eura nějakým gólem hezkým, nebo i nehezkým, aby prostě rozhodl i jakožto kapitán španělského nároďáku, aby zvedl tu trofej nad hlavu a ukázal tak všem hejtrům, že on prostě opravdu do toho týmu patří a že umí být tím hroďákem číslo jedna. Ano, nenastřel 20 gólů za euro, přehnaně řečeno samozřejmě, ale pořád si stojím za tím, že prostě jeho výkony byly solidní. Dani Olmo, jestli ho nikdo nekoupí, budu překvapený. Do 15. července má výstupní klauzuli 60 milionů eur ve smlouvě, což si myslím, že už nikdo asi úplně aplikovat nestihne, na to je hrozně málo času. No ale na druhou stranu, i potom si myslím, že ho někdo klidně může koupit z toho Lipska, 26 let. Ideální věk, pořád si může klidně zahrát Premier League, může jít teoreticky do nějaký Paříže, i do Španělska samozřejmě zpátky, ale tam to bude trošičku složitější, protože v Reálu místo není, no a Barcelona nevím, jestli na něj úplně bude mít peníze, ale jinak se ho tam dokážu představit. No a Dani Olmo, přátelé, já toho hráče jako dlouhodobě moc nemusím, ale na tomhle euro ho zbožňuju. Na tomhle euro ho zbožňuju, prostě ten vibe z něho je naprosto famózní a i ta jeho branka byla fakt nádherná. Musím říct, že fakt se mi jako líbila. Ačkoliv to zakončení už samozřejmě nebylo úplně tak krásný, jo, nebyl to žádná střela do šibenice nebo něco takového, ještě to tam Kunde zblokoval, ale prostě ta práce s balonem předtím, ta byla famózní. Famózní od Olma, který obecně na centru hraje fakt neuvěřitelně. Opět další ofenzivní hráč Španělska, který prostě, na kterého se chceš podívat.
dívat. Fabian Ruiz, jeden ze slabších zápasů na turnaji, jinak i on famózní výkony na tomhle tom euru, taky hráč, který určitě hodně překvapil spoustu lidí, včetně mě. No a o kom bych se chtěl ještě ve rychlosti pobavit, to je Rodri. 28 let, přátelé, a Rodri neprohrál se Španělskem přes rok zápas, mám takový pocit. Extrémně dlouho, už to je, co Rodri naposledy s národním týmem prohrál. 95% pása kurasy a jako nemůžu si pomoct, Rodri v každém zápase naprosto profesorský výkon. Bezchybnej, sice ne takový, kterýho si hned všimneš, protože je to samozřejmě defenzivní záložník, který nedává 100 gólů, jo, není úplně u těch ofenzivních chvil, ale je extrémně důležitý. Diktuje tempo hry, těžko se kolem něj prochází a Rodri je takový nenápadný fotbalista, který ti ale extrémně pomůže, ale že extrémně. Totálně mění tu hru, když je na hřišti, kdyby tam nebyl. Španělsko hraje úplně jinak. Každopádně za mě osobně Rodri by měl být opět v top 5 ve zlaté míči. Za mě by tam prostě měl být. Myslím si, že jo, za tuhle sezónu, protože opět ukázal, že patří ne k tomu nejlepšímu na svém postu, ale že on je ten nejlepší. A to naprosto bez debat. Naprosto bez debat, nejlepší hráč na svém postu. Samozřejmě ve finále uvidíme ještě zápas mezi právě souboj mezi Rodrim a Declanem Ricem, ale upřímně na tomhle euru Declan Rice není ani trošičku blízko. A to jako Declan Rice mám rád, ale na tomhle euru není vůbec výkonama blízko k tomu, co předvádí Rodri, který je úplně odskočený všem. A ne na tomhle euru, i během té sezóny byl samozřejmě Rodri lepší. Má samozřejmě Premier League titul, takže uvidíme, kdo ho ve zlatým míči najdeme. Myslím si, že top 10 bude pro ně ještě zlatá, protože prostě tady ty hráči, který nejsou ofenzivně laděný, se většinou neumístí, ale za mě je to škoda, klidně by mohlo být vysoko. Ocenil bych ještě Kukurelu, který má za sebou fantastický euro. Právě i on samozřejmě byl velkým důvodem toho, proč to Španělé tentokrát zvládli. No a musím říct, že Kukurela zavřel docela hubu všem hejtrům, protože samozřejmě všichni by tam asi viděli na první pohled Grimalda na tomhle wingbacku ve Španělsku. Ale Kukurela ukázal, že prostě opravdu umí hrát velmi dobrý fotbal. A to stejný se dá říct pak o Laportem a Nachovi. Jako Laporte, jeden z hráčů zápasu za mě se s Francií, obrovská dominance od něho, extrémní kvalita na míči, na stopera, neuvěřitelný balon, co tam rozdával. Respektive ne úplně balon, že by rozdával, jakože by tam přes celý hřiště přinesl míč, to jako samozřejmě není úplně v jeho popisu práce, ale měl neuvěřitelnou kvalitu jako technicky myšleno. I na ty krátké přihrávky, i pod tlakem, i co se týče toho, jak rozdával ty míče v tu správnou chvíli, to prostě Laporte ukázal obrovskou kvalitu a ukázal, že by ještě neměl hrát úplně v Saudské Arábii, mu teprve 30 let, klidně 5 let ještě mohl hrát v Evropě, ale samozřejmě všichni víme, že peníze jsou peníze. Francie na euro velký zklamání, vůbec nechápu chválu Dembeleho, teď to neříkám jako, že bych ho neměl rád, sice ho rád nemám, ale teď jako objektivně naprosto nechápu tu chválu na něho. Já rozumím tomu, že ukázal fotbalovost, že spousta lidí ho neviděla hrát v minulosti tak často jako třeba já, ale že si spousta lidí říká, že prostě je přímočarej, jak nabíhá do vápna, jak dribluje, centruje střídy a tak. Jasně, to je všechno jako pravda. Na druhou stranu pojďme si říct, jak to skončilo, ty balony, které byly u Dembeleho. Co byl nejlepší výstup z toho? Asistence? Gól? Velká šance? Možná? Zahozená? Střela k rohovýmu praporku? Střela nad stadion? Vybojovaný roh? Jako kámo, Dembele je super, přímočarej určitě, všechno, ale neumí vystřelit tak, aby z toho prostě konzistentně byla nebezpečná střela, to se stane jednou za zápas, jestli vůbec. Neumí ani konzistentně centrovat, většinou ty jeho balony letí úplně do prdele, ale jakože úplně, že tam ani nikdo nemůže bejt. Takže je otázka, k čemu to pak je, jako je hezký, že je rychlej, je hezký, že se dostane do šance, je hezký, že se dostane k situaci, kdyby mohl přesně nacentrovat, ale když neumí zakončit a neumí přihrát, na co to kurva je, jako úplně k hovnu. Takovýhle byl Vinicius třeba před 3-4 lety a taky prostě z něho byly mýmy i fanoušci Realu, není, byli absolutně nasraný, ale Vinicius se to naučil a teď prostě je produktivní. Dembele se to nenaučil za celou svou kariéru, už mu 27, pochybuju, že se to ještě zlepší a jeho fotbalový IQ je na bodu mrazu, jako to je nula, kámo, ten týpek se neumí naprosto rozhodovat, dělá hrozný decision making a teď to neříkám jako, že bych ho fakt nesnášel, což je pravda, ale prostě to tak fakt je, se na něj zaměřte někdy, fakt se na něj zaměřte a uvidíte, jaká je realita a ono se to docela podepisuje na těch jeho číslech. Euro 0 plus 0, no, prostě tak to je. 0 plus 0 a samozřejmě můžeme se bavit i o té ligové sezóně, jo, kde z Paříži 42 zápasů 6 gólů.
Je to něco skvělého jako reálně, kámo. Je to nějaká hitparáda ve francouzské lize, 3 góly, kámo. Jeden ti dal v poháru a 2 v lize mistrů, kde měl extrémní motivaci proti Barceloně, gratuluju, a jinak jakoby za celou sezonu 3 góly v lize, kámo. 3 góly od takového hráče, který má být extrémně fotbalový a dostávat se do šancí pořád. Tak jestli se do nich dostává pořád a dá z nich 3 góly za sezonu, tak je to docela blbý, ne, kámo. To je jakoby asi tolik Dembélému. No a Francie si nezasloužila postoupit dál. Nezasloužil si ani hrát to semifinále, takže jsem velmi rád, že vypadli. Španělsko zasloužený postup do finále. No a kdo si proti ním zahraje, to je Anglie, která vyhrála 2-1 nad Nizozemskem po penaltě Kanea, která za mě byla. Nejprve, když jsem to viděl, říkám si, kámo, WTF, co to zase písknu, žádná penalta. Zpětně za mě penalta, řekl bych, že možná se dalo hovořit i o nějakým jako trestu větším, co se týče karetního. A já... Kartička pro zmrda. Každopádně ne. Kane jako jednoznačně fauloval při té střele a zároveň exkluzivně proměnil tu penaltu, musím říct, jako fakt dobře. Kopnou to takhle, ještě po takovémhle faulu, za mě velký plus pro Kanea. Kopnul to prostě tak, že to nejde chytit. Prostě tahle penalta nešla zlikvidovat, golman nemohl mít ani náhodou šanci. No a Verbruggen zároveň teda tím pádem samozřejmě tu penaltu nechytil. Co se potom stalo, respektive se stalo předtím, byl gol Xaviho Simonse, který byl extrémně hezký. Nevím, jestli vám ho tady hodíme, doufám, že jo, že ho najdeme nějak, aby to neporušilo autorský práva, ale ten gol Xaviho Simonse naprosto parádní. Jako připravil se to za vápnem, zpracoval si balon, ještě si ho posunul a pak to nahulil totálním powershotem. Takže to Pickford tečoval, lehce se toho dotknul, ale nedokázal ten balon ani náhodou vyrazit. Rána jako zděla, Xavi Simons, fantastická technika toho kopu a jeden z gólů turnaje za mě. Jeden z gólů turnaje, naprostá paráda pro Xaviho Simonse, ačkoliv samozřejmě to nakonec nestačilo. Protože Anglie má prostě extrémní kvalitu a já to budu opakovat, to co jsem říkal předtím. S tímhle týmem by v finále Eura měl uhrát i trenér, co nikdy v životě netrénoval. I kdybych tam, kámo, na lavici stál já a řekl bych, OK, let's, come on. Let's do this, let's win and score goals. Tak to by podle mě stačilo, kámo. Jako ten tým je tak dobrý, že by měl i tak vyhrát. Jo, tak to prostě je, kámo. Ty hráči jsou extrémně dobrý. Extrémní kvalita, nedá se k tomu nic víc říct, prostě je to, jak to je. Na lavici máme hráče jako je Luke Shaw, Cole Palmer, Ollie Watkins. Kámo, Cole Palmer a Ollie Watkins, jenom si to tady rozklikneme, jenom v rychlosti, hoši. Cole Palmer za momentální sezónu, 25 gólů v Chelsea, jo? 22 gólů v Premier League za 33 zápasů, bych jim rád řekl. A to má ještě třeba 10 asistencí, podle mě. Nevím, jestli to tady někde bude, 2024, když se podíváme na Premier League. Jo, tady máme nějaký ty vole tady čísla, tohle nic. A když tady dáme Premier League, jo, tady to taky není. Do hajzlu, ty vole, tady to není, hoši. To je v prdeli. Ale měl docela dost asistencí, myslím si, že třeba 10, něco takového. Tady máme Premier League 2023, 2024, to mě úplně nezajímá. Každopádně 10 asistencí určitě, myslím si, že i víc, že třeba 15 jich jako nazbíral. No a Ollie Watkins hoši taky, myslím si, že 20 gólů minimálně měl za minulou sezónu v Premier League. Ukáž? Tady se na to podíváme, 19. Kamo, ty máš na lavice 2 hráče, který mají třeba jako celkově 30 bodů v Premier League sezóně uplynulý. A prostě ani se ti nedostanou do základu, tak extrémní kvalitu týmu má Anglie. No a tyhle 2 hráči právě vypracovali nakonec rozhodující branku. Oba šli na hřiště ve stejnou chvíli, za mě překvapivě. Nečekal jsem, že Southgate tak brzo stáhne Harryho Kanea, který očividně nemohl pokračovat. No a tak ho Watkins nahradil. Čekal jsem, že tam bude spíš Ivan Toney, ale nakonec tentokrát dostal přednost Ollie Watkins, který šel nahoru a myslím si, že si ve finále Eura bude potřeba, tak Watkins tam bude znova, protože to, co trefil za gól, kámo, velký respekt. Extrémně mám rád tyhle ty góly, které jsou prostě na zadní tyč přízemní střelou. V tom byl ultra mega dobrý Mason Greenwood předtím, než víme, co se stalo, hoši. Tam jakoby pak přišel trošičku problém pro něho, ale Greenwood v tom byl famózní a Phil Foden taky. Phil Foden taky v tomhle tom exceloval. Teď už mi přijde, že to není až zas tak moc jeho silná stránka, jako byla dřív, ale pořád si myslím, že v tom je dobrý a Ollie Watkins to trefil fantasticky. Kámo, Palmer mu připravil balon ve vápně, Watkins si ho jedním dotekem zpracuje a vystřelí a je to gól. Jako komentátoři tam trošičku blamovali Verbruggena, že to byla trošku jeho chyba. Já s tím úplně nemůžu souhlasit. Za mě tohle je střela, která se těžko chytá a skoro bych řekl, že je téměř nechytatelná. Jako ne nechytatelná, samozřejmě mohl to mít, ale je to taková rána z takové blízkosti, že ačkoliv je to velký úhel, tak se to prostě chytá fakt špatně, protože ten Verbruggen si musí krýt přední tyč. Kdyby to šlo na ní, tak tam musí zareagovat během milisekundy, protože ten míč by tam letěl hrozně krátce, protože to bylo samozřejmě blíž, na tu bližší tyč logicky.
No a ta vzdálenší tyč tím pádem zůstává trošku odkrytá, když to ten hráč trefí takhle geniálně, těžko s tím něco uděláš. Jako reálně si nemyslím, že Verbruggen tady tohle to mohl vyrazit. Takže za mě tolik asi k tomu momentu. Watkins, samozřejmě obrovský plus pro něj, nevím, proč tady máme match rating, když Cole Palmer ho tady má a šli na hřiště ve stejnou chvíli, to mi hlava trošičku nebere, ale oba dva se tímhle s tím řekli opět o nějakou minutáž i ve finálovém utkání, ve kterém samozřejmě bude hrát tady Španělsko versus Anglie. No a jsem na to extrémně zvědavý. Je to zápas, ve kterém budu určitě přát Španělům, pořád si to za mě zaslouží mnohem víc než Angličani, kteří vlastně ani v jednom z těch zápasů nepředvedli žádný hezký fotbal. V tom semifinále aspoň místama to jako šlo, jinak bych řekl, že to byla vždycky bída. Reálně všech těch pět předchozích zápasů za mě prostě byla bída. Nemůžu si pomoct, no a tenhle zápas je za mě prostě jasný. Za mě Španělsko musí vyhrát a jakýkoliv fanoušek fotbalu tady prostě bude přát Španělsku. To si osobně myslím já. Napište mi klidně do komentářů, komu budete fandit, docela mě to zajímá, jestli tady nějaký fanoušek Anglie. Věřím tomu, že určitě jo, a vůbec vám to neberu, nemám vám to vůbec za zlý, to ne, to si takhle nemyslete. Ale já jakožto fanoušek fotbalu budu přát jednoznačně Španělům, to prostě ani jinak podle mě nejde. Krátce se jenom přesuneme na Copu Ameriku, kde v tuhle chvíli dohrává svůj zápas Uruguay a Kolumbie. Je 90. minuta ve chvíli, kdy já natáčím tady tohle video. Každopádně Argentina a Kanada mají už dohráno. Argentina vyhrála 2-0, první gól na Kopě dal i Lionel Messi, man of the match ocení dostal Rodrigo De Paul. No a Messi si připsal branku takovou trošičku sus, ty vole, jakože ne, že by to bylo nějaký jeho super skill, to se určitě říct nedá. Alvarez dal branku, Enzo Fernandez si připsal asistenci a Argentinci jsou ve finále, do kterého se dostali po docela jako jednoduchý cestě, to si nebudeme nic nalhávat. Ekvádor, Kanada, ve skupině tam měli nějaký, taky Kanadu, nějaký Chile, myslím, nebo něco takového, takže nebylo to nic určitě složitýho pro Argentince, ale pravda je, že aniž bych chtěl teďko nějak dehonestovat třeba Brazílii, tak jako Brazílie taky hrála hovnu na tom turnaji. Za mě ta letošní kopa je taky docela slabá. Myslím si, že je to dost podobný tomu euru a řekl bych, že nejhezčí fotbal hraje právě Uruguay s Kolumbií. Právě Kolumbie jsem docela rád, jestli bude v tom finále, vypadá to, že jo. Máme tady ještě 4 minutky nastavení, tak uvidíme, jak to dopadne, ty vole. Jestli už to video nedotočím do té doby, že bych to třeba ukončil tady za 2 minutky a pak bych zjistil, že se ten výsledek otočil, tak to by byl bizar. Ale momentálně to vypadá na finále Argentina Kolumbie, no ale Lionel Messi má tak šanci vyhrát vlastně třetí velkou trofej v řadě. Vyhrál kopu, pak samozřejmě vyhrál finalisimu, což já úplně nepočítám jako nějakou relevantní trofej, ačkoliv spousta lidí ano, každopádně za mě kopa a pak mistrovství světa a teď by měl další kopu. Mezi tím ještě tu finalisimu, takže vlastně 4 trofeje v řadě, to je jako úplně šílený, to je úplně šílený a jako Argentina naprosto dominuje světovému fotbalu v posledních letech a tohle se prostě náhodou nestane, jo, sice můžete říct, že měli lehkou cestu, ale pravda je taková, že tohle už náhoda není, že prostě jestli fakt vyhrajou 2 kopy po sobě, ještě mistrovství světa a ještě finalisimu, tak jako těžko může něco říct někdo, jo, tady na takovýhle ty úspěchy. Pro dnešní video je to každopádně už všechno. Mrkni na další videjka z mých kanálů, který máš právě na obrazovce, vlevo ze Sako Extra a vpravo z mýho hlavního kanálu Mixako.